Zdravím vás u druhého dílu z Minecraft Dungeonu. Pojďme na... Ještě dvojková úroveň, to bude o něco těžší. Tak to dáme, když jsme dali jedničkovou, další kolo, další. Je to ještě stíčky tak rychlej. Protože já dám mezerník a skipuju to. Já dám taky mrzélník, já mi to prostě trvá, když se za tebou dostanu. Mě to asi napoje to rychlejší. Tak ty možná furt jak máš ten lepší počítač, že ti to líp načítá, no. Bomba flash! No. Utíkej! Tak pojďte. Na druhý kolo. 1, 2. Come here. Ten luk je skvělej. Jo, já mám Když máš furt hodně jedničkovej. sípů, tak je to skvělý. Idem. No. A level up. Je to asi k ničemu. Je to k ničemu. Aně. Já jsem prošel cestu. Já se vracím. Tady je, já to mezi tím vykosím. Jo, ale kde byl ten boss? Neodemče se nám po chvilce. Já nevím. To je sekanica. Utíkej. Mám ješkynu jednu. A Nazdar. druhou. Mám šekeru, uka. 11 šekeru. No jestli mám jenom trojkové věci. Emeraldíky. Zkusím, vidím. On by měl po chvilce ten villager tradovací dávat lepší věci. Hele, jdu do jeskyně. Já si poutuju. Dobrý den. Pojďte. To bylo, to bylo úplně nič. Další Letí. šekela. Letí. Ne, to je úplně řežu. Počkej, já mám lepší armor. Já si tak myslím, jo, to je další šekela. To nic můžu Bad boss, ztratit. opět deal more damage. Skvělý, ne. Žádného peta nemám. Ty kokos. Emeraldy. Já tu houbičku miluju. Já úplně tady sekám. Jo, koukejte, nevím panovi, když dám jedničku, tak mi to vyhyluje ten amulet. Je taky dobrý. Ne moc, ale vyhyluje mě. Tak pojď. Ty. Tak běžme si tím dál beze mě, na té portu. No. Tady je zrovna truhla. Ale Dál. ta basic, ale. Tady je další ta jeskyně, takže čekám tady na tebe. Portuju. Portuj. To nechci portovat. Svině. Letím. Mí bombo. Jsem tady. Ježíš, Budou budu to creeperové. umí lítat. Bacha. Nice, mám trojkový Lepší. luk už. Je osmičkovej, pěkný. Vyšlo teda. Jaký? Ty vole, peníze mluví. Money talk. Money talks.
Money, money, money. It's a money. Money. Hej, ale mě ty creeperové tak štvou docela. No oni jak toho furt bouchají, no. Počkej, tady je truhla. Mám 266 štípů. Já vůbec s tím lukem nestřílím. No to máš za zbraň. Což je moc brzo. To jsem tam koupil od něj. Jakože já jsem si právě si můžu jít na dálku. No jo, to je strašně dobrá zbraň na dálku, tady toto. Jdeme. Mám je. Teda medničku, aby mě to vyhýlovalo, ty duchové. Musím přestat mačkat tu dvojkývačku. Musíš, no. Jo. Dobrý je, že když vybuchne jeden creeper, tak zabije ostatní creepery. Počkej, já mám ten level up. Dobrý, můžem. Já vlastně Jdem do toho baráku. Supplies. Azim! Horší luk. Tam se mi nechce jít. A ne. A počkej, jo, to je ten barák, co říkal. Pak ale tě úplně hryžou. Pavouci, no. Nebo hližu sám. Co to je za truhlu? Zlata. Vždycky říkej. Jdeme do útoku. Ty jsou pillagery. Já jdu doleva. Ta hubička je výborná. Ne, mak, ne. Já když ten mak mě vyvolá, já nemůžu nic udělat, tak kdyby. Nazdar. Ty neosvobozil ty vůbec ty vesčení, ne. Jsme osvobodili jednoho. No, já vidím, že tu tvojí cestou neosvobodil. Tak až jsem jednou přehlídl, já jsem furt šel. Tak soláč. Já jdu pomalu dál. Jo, mý bombo. Ty vole, já jsem se úplně Dobrý, běž doprava. Tady těch klipů je jinak moc. Je no. Jako já ne, tady nic není. Já se na tebe poutuju. Tam nic není. Dobrý den. Jdu dolů, tam většinou bývá truhla. Je tam trůla? Není. Tak pojďte. Je to ještě není prozkoumaný, no. Taky to nic není. Já doufám, že těch perel máme nekonečno. Nazdar. Zdar. Do boje. No, už jsme u konce. To ten konec je slabý, nepřijeli.
nepřehlídli jsme na začátku něco? Nevím, já si myslím, Ne, že tak to mi padá. Endermana. Taky si myslím. To je jedno. These villages are free from the clasp of the Illager.